Angel Thump. Stačí přidat vodu. Jsme dodělali jednu čtvrtinu, že jo? My jsme proběhli skrze celou jednu tu lokaci až úplně na konec. A teď nevím, kterým směrem je další. Tyba, jak se to ovládalo. Ah. Tak. To jsou moje žaludy. Gimme. A nevím, kudy mám teďko běžet. Já vím, odemknuli jsme ten double jump, což je pěkně cool. Ale nevím, kudy mám teďko můžu jít dál. To zjistíme asi podle mapy, když tak se portnu. Jestli ten central hub. Tak, kam půjdeme? Támhle. Nebo semhle? Těžko říct. RMA díky za 26 měsíců. Byl jsem obviněn ze šíření dětské pornografie. Z mého mobilu bylo totiž odesláno několik fotografií z celé jasného dětského penisu. Teď mám dilema, jestli se u soudu přiznat, nebo si to jít odsedět. Co? Tohle byla ta první cesta, kterou jsme šli. Yeah. Vypadá to tak. Woodland Valley, Tablet Pieces 1. Ok, takže tady jsme už byli. Jo. Ja. Tak jdeme zpátky. Potřebujeme odsud se dostat jinam. Nový Sonic vypadá jako ten starý dobrý slaný máku. To je dobře. Tadyhle s tudyma vylezeme a to bude pravděpodobně nějaký další progres. Tu mám 2300 krystalů, kurva, já jsem farmer. Mám na farmě do takových krystalů. Ha, damn, brother. Aha, tadyhle je akorát artefakt. Mě zajímalo, jestli se to furt ještě zasekává. Oh. Teď můžu to dokonce i zdrhnout. Not bad. Už možná odbagnuli. No jo, ale co já mám teď dělat? Nevím, co po mně chtějí. Okej, okay, tady tudy má nemůžu, to asi ještě nemám tuhle abilitu odemknutou. Tam máš skočit do toho, no to ale nepůjde, to nedolítnu. Moc daleko. Já si to už jsem taky sbíral, myslím. Musíme semhle. Next crystal nut lies across freezing water. A ah, tady potřebuji ten dvojitý skok, takže tohle je správná cesta. Dobře. Hua. Boing. A jsou tu zase tyhle kundy. Sorry chlapci, tohle je mé teritorium. Tohle je mý teritorium, takže vy všichni můžete vysmáhnout.
A výborně, co se mamuti na pozadí. Bocha, než jim spadnou do vody. Boink, veverka emoji. Okej, okay, tadyhle ten. Já si nebudu sbírat tady úplně každou bednu. Já půjdu tak nějak kupředu. Stejně mi to, stejně to, že mám tady nazbíraný všechny ořechy a všechny krystaly. Ořechy potřebuju, krystaly ne. Okej, okay, tady nic není. Oha! Ty vole, jak to mám tohle sto... To mám přeskočit na druhou stranu. Fucking kidding me. Easy. S double jumpem jsem super OP. Lavrejné, díky za 7 měsíců, tady máš můj žalud za 7 měsíců. Okay. Tvůj žalud za 7 měsíců. To je dobrý deal. Čekal bych, že dostanu tvůj žalud za větší počet, ale... Zdá se, že jsi levná, levnáču. Hele, tamhle to je. Boing. On tak macatej ocas, tady to zasadí, ale to je ono. Výborně, často zacpat řítí. Kurva, tak ten byl. Do píči. To šlo. Teď za dubu je určitě něco na těch sloupech, když to přeskáču ještě zpátky. Vypadá to, že je tam artefakt. Oh yeah. Včera je po půlnoci ve všední den a vy se díváte dospělýho muže, který hraje. Vy se díváte na dospělýho muže, který hraje videohry doslova pro děti 3+. Co je s váma kurva špatně? Endless Lake, ty vole, tohle, shit. I see, polovina chtěla Code Vein? Polovina ne, míň jak polovina. Protože kdyby to chtěla polovina, tak nevyhraje doba ledová. Checkpoint. Ty kokot, to je lokace, panečku. Hail to the king, baby. Taká relaxační hudba, perfektní na uklidnění. Dave Osík ze 34, děkuji, šéfe. Yeah. Jsi jedinej na Twitchi, kdo streamuje oříškový dobrodružství, všichni, co ho chtějí vidět, jsou tady. To dává smysl. Ty kokot, ta veverka to zdvíhnula celá. Ty vole. Dobrý no, veverka tady zdvíhá asi tak tyjo. Třikrát tyhle těžší věci, než sama váží. Tak je, budu potřebovat to potom nějak. Já nemám furt abilitu. No, už se neseká, když sbíráš ty. Když sbíráš věcičky. Teď už můžeš sbírat všechno, ať už máš ničím nerušený zážitek. Teď už je to videoherní masterpiece, který nemá žádnou chybu a kdo říká, že jo, tak je big gay. Ne.
vole, piraně, jo? Takže takhle to tady teďko pojedeme, ha? Moje nejde tu piraní snipernout tím, shooterem, nebo sněhovou koulí, jako to šlo v Raymanovi. Jop, můžeš tý svině rozflákat držku jak nic. O, co jsem to ukradl? Nice. Sbírání diamantů je stejně uklidňující jako sbírání fazolek v Harry Potterovi. To bych se hádal. Protože ty fazolky v Harry Potterovi jsou ještě víc satisfying, protože mají takovej ten sound effect, prostě takový to... jak to tam foukne. Jak ti to foukne do inventáře, ta fazola. Vojtěch, kdo říká, že tadyhle ta hra má chybu, je big gay. Vojtěch za pár minut, ale hra je rozbitá sračka, co nefunguje. Ha! Určitě, hele jo. Úplně cítím ten feel, jako když sbírám vajgly z obrubníku. No jasný, je podobný. Ne! Skvělý. Já jsem sek? Ne, dobrý. Do vole, hele, nepadej tam, jo? Tak to rozbíj. Já stejně nepotřebuji životy, protože mě tady většinou instakillnou věci. Budeš rád i Lvýho krále a Aladina, pane, a jsem rád, že ta veverka nemá víc menlý hlas. Jinak bych nestíhal psát gači hyper emote. Kurva. Moment, já to sejmu. Naser si, rybo. Hra o postižené veverce, co hledá svůj muž. To zní jako ideální hra pro mě. Ne, tyhle je zachráněn normálně uprostřed. Ve vzduchu jen tak se odrazím znova, nula mrdů dáno. Popírám zákony fyziky, je mi to jedno. Dělám si, co chci. Celé rej, díky za 50. Nevím, jestli budu hrát Lvýho krále a Aladina. Aladina jsme jednou dohráli, na Siřinu pomstu. Což bylo docela těžký, hlavně ty poslední levely, to jsem jako z toho byl docela v prdeli. Pam. Jsem zvědavý, jestli bude nějaký romantický moment s tou veveřící jako ve filmu. To bude 100% na konci hry, až konečně získáš ten nut, tak ona přijde, aby ti to ukradlo. Aby ti ukradla ten tvůj poctivě získaný nut. Pane Drapy, díky za těch 8 měsíců, Dave si díky za 34, děkuju, boys. Nut za nut. Co to? Oh shit, krabové. Crab people. Crab is gone. Sebral. Budu potřebovat ještě jednu. Silence, Brand. Není ten samej krab.
To není ten samej krab, co umlčuje značky. Proč mi ta hra přijde enormně brain dead? Protože to je hra pro malé děti, pro boha. Malí děti mají malý mozečky a jsou stupidní, ale jednoho dne z nich musí vyrůst zodpovědný daňový poplatníci. Takže prostě... Ale nemůže se tam dostat hned. Takže nejdřív hraješ takovýhle hry a pak se k tomu dopracuješ. Do píči. Odpoledne jsem byl se psem na procházce v lese, štráduju si to takhle okolem těch stromů a to najednou nevidím přede mnou na vysokém smrku seděla sova, byl jsem v šoku. Netušil jsem, že u nás sovy žijí, myslel jsem, že jsou jen v Africe. To je čurák. Řekl bych, že můj dvouletý syn je chytřejší než jeho matka, moje ex. No, hele. Ty jsi s ním měl sex, takže to je na tvoji hlavu. Proč jsi měl teda tím pádem sex s ženskou, která je dle tebe mentálně na úrovni dvouletýho dítěte? Jak z nich můžou vyrůst vzorní daňoví poplatníci, když mají svůj vzor rodiče, kterým tuhle hru za 40 euro koupěj? No právě ne ty. Protože rodiče jsou idioti, když za tuhle tu hru dají 40 euro. A idioti platí daně. Ty chytrý se jim vyhej... Teda to a... Prostě, hele, to normálně tak funguje, to je v pohodě, si musíš platit, taková je realita. Nafackuj ty svini. V pátek jsem na 4Games nebyl, byl jsem v sobotu na 4Games. Já myslím, že jsi neviděl v lese tu sovu. Podle mě jsi viděl holuba. Nebo vránu. První povinné dýško a snad poslední kapa. Jo, to si jenom myslíš. Začíná to jedním, pak už je to jenom horší a horší. Mě nepřijde na 4Games streamu bylo, jak Zmrduz dostával timeout od Streamlabs bota. Jo, tak to jsem neviděl. Mě k chatu nepustili. Já jediný, co jsem viděl, bylo, že jsem šel do zákulisí a teďko tam ještě bylo tam to FIFA finále, ne? A teď tam úplně všichni spamovali sleeper emoty. A tam vzadu, u toho softwaru, tak tam seděl režisér replaye. A úplně se tam uchcával z toho, jak tam spamujete sleepery s těma Z-kama ještě na FIFU. Měl z toho hroznou zábavu. Ledová hora, well. Počká, moje neútočná vlky? Jste za radu, já jsem žádný vlky ani nepotkal v téhle hře ještě. To asi přijde. Hopec, díky za 50, bar nakle, díky za tu pojedičku, drapy, díky ještě jednou. Pa. Na CD Projekt Red Store jsou nový Cyberpunk věcičky. Ah. Jo, já jsem koukal, že jste zjistili, že ty vole, existuje emotikon žáby a čaje, tak jste to tam dávali. Místo klasického Pepeho s T-timem. Ale nejvíc, samozřejmě nejdál to dotáhnul Nety, který vole, přišel s opravdovým čajem přímo pod stage. Do píče! Do píče!
Vyrej všechny krystaly, Vojto, v týhle hře jsou velice užiteční a bez nich hru nedohraješ. Hele, Ježíši, co kdyby si dal ty vole na 3 dny volno? A vrátil se, až to tady já dokončím, ok? To by bylo super. Kurva, takže jsem se nechal dobře bejtnout. Piče, jsem dostříhat ty bedny, ať mi to neautolokuje. To je ono. Super slide! Kam jsem se to dostal? Co jsem to našel, Harolde? Ty vole, je jich víc? Super! Teď tady zajebu normálně a vyhubím jednou jedinou veverkou. Vyhraju celé, teda vyhubím celý živočišný druh masožravých piraní. No, oni to nebude jediný, co vyhubím, jak na to koukám. Sam smash. To je ono, same fish mouly. Počká, oni se spawnuli. Tak odvádění, moment. Jdu z nich farmit krystaly, když se spawnou. No, tak to je super. Jsem rozbil ekonomiku tadyhle z té hry. Chudáci děti, co tohle to budou hrát, ty vole. Se snažím já naučit finanční gramotnosti. A jediný, co oni si z toho vezmou, je, že klidně můžou projebat, kolik chtějí peněz na nějakýho streamera, protože pak se prostě spawnou ryby, ze kterých to můžou vymlátit. Zasraný vývojáři doby ledový. Za krystaly si pak můžeš koupit speed boost, abys to dohrál dřív. No jo, ale tohle to není, ale breakpoint. Kvůli to by lidi brzo nebudou vidět, že existovaly piraně nebo kraby. Právě, že budou, protože je furt mlátím a když je mlátím, tak to znamená, že existujou. Jsou zvuky, kurva, jak kdybych tady mlátil do nějakého hudebního nástroje z bambusu. Kraby jsou celkem OP. Ty taky vždycky vymlátíš peníze z diváku a pak jenom čekáš, až se objeví nový. Jako k tomu nemám co namítnout. Ne! V pohodě. Ojebal jsem systém. Boing. Boing. Tak. To už budu mít skoro level. Mám takových krystalů, že mi to brzo naplní zase bar nahoře. Děkuji mnohokrát. Ty vole, tady to ještě dlouhý. Musíme dát body do staminy. Body do staminy absolutně nemůžu. The fuck? A nechápu, co tady jako kurva chtějí. Teď to musí jít nějak proskočit.
nejde. Ne, stejně to přejdu, lol. Aha, já jsem nestihl dostatečně rychle odevřít to druhý. To trefí mi odsuď, ty vole. To je na pohodu. Hold, jsem získal double jump, teď jsem nezastavitelný. Teď můžu ojebávat herní mechaniky. Waha! Nevím, no, jako, hele, Call of Duty Modern Warfare bude určitě super, ale podle mě by měla tadyhle ta hra mít 150 giga, ne Modern Warfare. Speedrun Strats? Ty ve, kéž by tohle z toho viděl Peťan. Představ si, že Peťan by mohl v Mafii jedničce za Tommyho Angela mít takovýhle double jump a přeskočil by tam ty vole tu zeď do přístaviště. Kde, vole, dává Scorsese bedny. To by bylo pošušňáníčko. To by možná potom tam z něj nebyl takový alkoholik. Co tam ve 4 ráno smutně fláká myší do stolu. Protože ještě furt nemá ty 3 hoďky pokořený. Tam chodíme přes stěnu? No to já vím, že tam chodíte přes stěnu. Do toho přístaviště. Ale ty kokot. Moc konzistentní to teda není. To je, co já jsem viděl u Peťana, tak se mu to nepovedlo ani jednou, co jsem tam byl. Vždycky ho tam buď ty vole přišli buzerovat poldové. A nebo tam to auto sice spál, ale hovno nic prostě neprolezlo. Stěna se zdála býti stěnou stále. Říkáš na to, že Martin Scorsese haní Marvel filmy a říkáš, že to není kinematografie. Hele, jako... Já chápu, co tím myslí. Jako neříkám, že s ním souhlasím, ale chápu, co tím myslí. Vlastně to je něco jako... Když ty vole... Když já natáčím nějaký typ videí a pak ty vole vidím Fizzyho, jak se 24 hodin cachtá prostě v žele. Tak taky řeknu, kámo, prostě ty vole tohle... Tohle není tohle video o hovně, tohle není jako prostě opravdová tvorba. No tak jako, tak nějak to myslí Scorsese, že jo? Že pro něj ty Marvelovky jsou prostě filmy, kde banda postaviček v elastiácích běhá a do toho tam jsou extra drahý efekty, aby jako se na to lidi vydrželi dívat, že jo? Zatímco on, filmy, který on točí, tak samozřejmě mají nějaký jako opravdový postavy a všechno tohle, ale... Prostě Marvel filmy jsou taky filmy, furt to prostě je kinematografie, furt se to musí natočit, furt to má svýho stříhače, kameramana, herce, scénáristy, režiséry, jo. Prostě jsou to filmy, dle definice. To, že on to nepovažuje za opravdový filmy, tak to už je čistě věc vkusu, který je samozřejmě subjektivní, že jo. Tak, jak daleko jsme? Předposlední level, fast as fuck, boy. Ha? Aha, jsem se z toho vycvakl. To je to samý jako... Ten režisér Jokera, tak ten teďko ve všech rozhovorech říká, že jste on s tím svým Jokerem je jako jedinej real filmař teďko. A všichni ostatní v Hollywoodu prostě točí sračky a on jedinej jako je real, jo. On je prostě real one, bráško. Jako to je hezký, jo. Ale ty píčo... Potom to jediný, jako co to vyznívá, je, že jsi tak trošičku prostě... Trouba, vole, s klapkama na oči. A hlavně máš trošku ego trip, protože je to potom jako ty vole... Vypadá, zní to prostě trošku divně, trošku nabobřele, nabubřele, no. Ale, bait reel je co? Bait reel je vzácný.
O, tohle snipenu. Kurva. Ty kravové jsou otravný. Boys, co pak to tu máme? Ta doba ledová ani není real. Tehdy tam nebyly žádný takovýhle krystaly. Jo, Mega Battle Jesusy. Jak to ty můžeš vědět? Ty jsi snad žil v době ledový? Nemyslím si. Na Zombieland 2 určitě chci jít, no. Tam jako chci normálně, chci vědět, jak to dopadlo, protože jednička je taková kultovka. Jenom přijde usměvný, že do nedávna to nikomu nevadilo, najednou jak se to hodně řeší, je to hodně v médiích, tak si jistí lidé cítí dotčený. Ano, je to banda cápků felastiacích, ale furt je to film. Jo, já s tebou souhlasím. Já neříkám, že to není kinematografie. Já mám spoustu výhrad oproti Marvel filmům, protože jako ze všech těch Marvel filmů od prvního Ironmana, tak jenom pár z nich bych označil jako, že to jsou fakt dobrý filmy, jakože opravdu filmy, které si pamatuju, filmy, které měly nějakou myšlenku. Pak je jich tam spousta, který mají strašně podobnou strukturu a úplně zapomenutelný záporáky na jedno použití. Ale jako vlastně, já třeba Marvel filmy, já se na ně nemůžu dívat doma, na většinu z nich. Jo. Že já třeba, hele, víš co, půjdu na, vole, Strážce Galaxie 2, půjdu na Captain Marvel, půjdu na Black Panthera, jo. A jako užiju si je v kině. Prostě, hele, v pohodě, dám si popcornek, nebaví mě to na ty dvě hoďky, pohodička, oddechovka, relax. Ale doma u toho nejsem schopný vydržet. Doma prostě na malý obrazovce, nebo takhle na televizi, prostě na tom nejsem, ty vole, na tom nedokážu, ty vole, to vydržet doma. To jsou prostě, jak on to, jak to skoro si říkal, to jsou horský dráhy v tomhle tom, takový Luna Park efektů. Mileniál, jo, krátkej attention spawn. No to nedává smysl, že krátkej attention spawn. Já na tom filmu vydržím 2,5 hodiny v kině, ale nevydržím na něm 2,5 hodiny doma, že jo? Tam jakoby ten attention spawn je úplně stejný, to časový rozmezí. Právě si byl zase zničen úplně argumenty a logikou. Jde o to, že ty filmy potom jako jakmile přijdou o ty svoje efekty, což přijdou kvůli tomu, že to je samozřejmě na mnohem menší obrazovce s ne tak epickým zvukem,
tak potom tam zůstane jakoby ta samotná skořápka, která mi už jako tolik extra nebere. A radši se podívám na nějaký film, který má hodně zajímavou myšlenku, je nápaditej, nebo má originál scénář a tak dál, že jo. Ale jak říkám, jako od prvního Ironmana jsem viděl, ty vole, na prvním Ironmanovi jsem byl v kině a od té doby jsem většinu těch Marvelovek viděl v kině. Až po Infinity War. Až po Endgame vlastně. Nevím, myslím, že asi na dvou nebo na třech jsem nebyl. Takže jako já s nima nemám problém, ale chápu, jak to jako skoro se si myslí, že ho tadyhle to sere. Ale musíš taky brát to samozřejmě, že ty vole, proč se to neřešilo 10 let zpátky, je, protože tehdy ještě ty komiksové filmy nebyly ani omylem v takovýhle pozici, že jo. Pak přišel první Iron Man a druhý a začalo to vydělávat velký prachy. A teďko jako Endgame je nejvýdělečnější film, že jo, co kdy byl. Tudíž... A kurva, bude boss fight asi. Tudíž jako hele, jakmile jsi takhle populární, tak vlastně se vždycky objeví lidi, kteří to sere, no. Ať už to jsou slavní režiséři, jako Scorsese, nebo lidi na PlayStation CZSK fanklubu. Oh shit. Oh. Běž pryč. Vole, ten je docela mlátí teďko. To je ono. Ne! Vidíte HPčka, sorry boy. Jste velice vyrovnané, jak můžete vidět momentálně. Ty vole, on dává takový slamy, že on ohejbá tu crew normálně. Už ho mám, vole, jdi do prdele. Ani nepřišla druhá fáze. Pohodička. Yeah. Dobrý, máme checkpoint. Pa, zpátky k relaxační hudbě. Tak ty skáčou, ve který ty vole lezu po těle z těch zasněžených ruinách, tak mám chuť si znova zahrát God of War, jo.
pa pam pam. Vy způsobí množejí zprávy, jestli nechceš vidět reakci Standa Show s Lukášem Veverkou, hodnotili tvoje studio. No, nevím, tady není jako moc co hodnotit, já tady toho nemám tolik. Tak, kdyby chtěli probrat něco actually zajímavého, tak jako si mě můžou pozvat. Lukáš Veverka, pokud vím, tak má svoji vlastní talk show, kde byl Mazi, co jsem koukal. Standa Show taky občas má nějaký pokec. Co? Tady mě to odjebalo? Zajímavé. Dělej! Ne, to piči. Tak, jedem. Eskalátor, prosím. Proč tam lezeš? Já jsem se chtěl podívat, co tam je. Jsem zvědavý. Kurva, nevím, proč mi myš furt vyjíždí z té hry. Zamrzlá přehrada. Oh! Tady už bude to, tady už bude žalud magický. Paráda, už ho vidím. Ten problém je, že se tam určitě ta přehrada přetrhne, teda protrhne a bude tam zdrhací pasáž ještě s žaludem. Definitivně. Kurva píča. Dostanu se k tomuto žaludu. Tohle nikdy neomrzí. Ten smash. Zombieland 2 ještě nedávají včera. Co? To co je za texturu? Zmrdí zasraný. To má na ní připravili džebejt. To teda není vůbec cool. Denisko, děkuju za 4 měsíce. Děkuji, děkuji. Vítej zpátky. Tada pam pam pam. Papam, ve čtvrtek má premiéru a 24. je u nás Zombieland 2, no. Takže jo, pre 25. je Call of Duty. Call of Duty! Feminism Warfare! Ahoj!
Ahoj, jsem muslimská žena ve válce. Budou za mě minimálně dvě mise, lmao. Přesně tak, hajzle, koukej si to užít. Počka, kam mám jít? Yeah. To je úrampa. Hail to the king, baby. Neuvažoval si registrovat si svůj nickname jako značku kvality her? Co? Jak to myslíš jako? Dobrý, máme... Máme checkpoint. Tak pojďte hoši. Ty vole, tady už je, to nikdy nestihnu ustřílet. Hail to the king, baby. Nemá smysl tady mlátit všechno. Budem potřeba dva aktivátory. To vypadalo jako blíž, tyhle, ze začátku toho levelu, že je ten žalud. Teď když procházím ten level, tak to není zase tak blízko. Krabové, snad proběhnu, seru na ně. Zatracený krabové. Tady zdržují můj progres. Příliš overpowered, mají silnou krustičku totiž. Mr. Profesor, děkuju za, teda Mrs. Profesor, pardon. Děkuju za dva měsíce, teď jsem přišel z práce. No. Tak to je teda dlouhý. To je dlouhá makačka. Děkuju za ty dva. Kat, díky za tři. Děkuji za ten výsad. Dáš si tadyhle tu hru do dohranej. No, ale když si ji dohraju, tak určitě. Proč nějak, proč ne? Kolik máš centimetrů na výšku? 22. Máš silnou základnu sledovatelů i sponzorů, či distributorů a taky výrobců, jasný.
Opřímně, když by bylo doporučení tváře Twitche nějakou hru, tak si ji spíš koupím, než spolehat na sponzorovaný promo. Jo, takhle si to myslel. Kdyby jako nějaký moje hodnocení hry nebo doporučení hry bylo jako součástí proma té hry, nebo by to bylo třeba na krabičce, jako tam je třeba na krabičce je hodnocení ze Score nebo z Games.cz nebo takhle. To nevím, hele. Jako takhle. Nejblíž, co se tadyhle s tomu bylo, tak bylo, myslím, u Kontrolu, nebo u Division 2, u jedné hry, co vyšla tenhle ten rok, tak po nás distribuce chtěla, ať tu hru jakoby nějak popíšeme jednou větou, nebo prostě doporučíme jednou větou, pokud se nám líbila, a oni jí dají, tu větu dají na své facebookové stránky a do reklamy na tu hru, do české reklamy na tu hru, do českého traileru, to dají nakonec, i jakoby, že prostě nějaký quote, tahle hra je tak dobrá, že jsem se týden nevěnoval manželce a dítěti, Oldřich, jo. Ale to jsem, myslím, to jsem nevyplňoval, tu žádnej quote. Myslím, že já jsem nic nepřidával, ale nějaký další streameři, myslím, že jo. A, už jsme skoro u toho. U této hry jsem týden maldoval. Žádný hry jsem nemaldoval týden. Možná tak u Jump Kinga i s DLCčkem. Ty kokot! Jak mohli takovou dětskou hru dělat tak těžkou? Musíme počkat. Budeme blíž. Perfektní. Na vás jebu, sorry. Už jsme skoro tu. Už jsme skoro tady. A vida. Vida. Zahraj Black Hole a uvidíme, jestli dáš do týdne. Black Hole dám fakt v pohodě do týdne. Však jsem to streamoval. Jako ne na sezbírání všech self-burnů samozřejmě, protože to je nadlidský úkol pro některý v některých částech. Ale normálně jsem Black Hole odehrál i s DLCčkem. Raging Rapids. A jedem. Můžu skákat? Nice. Ty vole, on má svůj vlastní surf. Můj fialový žalud má svůj vlastní surf. Jste vysoce intenzivní gameplay. Jau, ty koko, já jsem vyskočil. Ouch. Ah!
to je docela v pohodě, ani mě nic nenahání, to je takový jako... Pá, to je docela relaxíček. Jsme zpátky. Dostaneme druhou ability. Díky tomuto vzácnému žaludu mi bude nyní poskytnuta síla. Skákání skrze kola. The second crystal nut. Možná jsi šampion z legend. Nyní máš skretapult abilitu. OK. Jak to funguje? Hezky. Tak jako ovšem, teď jsem nezastavitelný už. Co si ještě odemknu? Lítání ve vzduchu? To je, ty vole, to normálně už se přibližuje Spider-Man gameplay, máš pravdu, no? A je, zase na to šlápne. Další crystal nut je zakopán v podzemí. Musíš využít své síly, aby se dostal do temných jeskyní. Okidoki. OK, chat. Myslím si, že tady to pro dnešek zapíchneme. Udělali jsme zase čtvrtinu doby ledový, takže nám zbývá nám ještě půlka ledového dobrodružá. A já jsem se chtěl ještě dneska mrknout na něco, na Netflixu. Jedno rychlý. Hele jo, chat, relaxujme. V sobotu jsem byl na 4Games, ještě jsem stihnul dát streameček večer. Dneska je pondělí. Pondělí je prostě, znáte to. Pondělí je velmi krušné. Ale nebojte se, někoho vám hostnu, jo? Moment, já se podívám. Koho bych vám mohl hostnout? Máme tady. Herdina. Máme tady. Resta máme. MCková. Co dělá Pavel? Děkuju. What the fuck? Pavel hraje nějaký nechutný RPGčko. To říkal, který vypadá říkal, jak z roku 2005 MMORPG. To co je, kurva? Napsal O s háčkem. Já jsem prostě... MCKov hraje... Jsem prostě... Multiplayer, jo? Maybe there's better games out there? OK, chat, tak to asi nemáme koho hostnout, bohužel. Co se dá dělat? Vlastně,
Je tady jeden muž, kterýho bych mohl hostnout. Jo. Je tady jeden muž, kterýho můžu hostnout, už to vidím. Takže boys, díky za dnešní rychlej streameček, doufám, že jste se aspoň trochu pozasmáli. Doufám, že jste se aspoň trošku pozasmáli, když jste viděli moje maldování u Resident Lidlu. A dneska večer odstartujeme nějakou novou hru. Možná bych dneska už konečně se mohl dokopat k tomu Astral Chainu. Že bychom dneska večer dali Astral Chain. A dali bychom ho potom podle toho, jak by nás to bavilo, zítra nebo i pozítří, to ještě uvidíme. A v pátek je program jasný, v pátek je Call of Duty. Až dohráme Call of Duty, tak Medieval s dubbingem a pak Outer Worlds, hleda, že by Outer Worlds byly fakt pecka. Protože co jsem koukal, tak jakoby něco se mi na tom fakt strašně líbí, na těch trailerech, něco se mi tam nějak extra nepozdává. Takže uvidíme. Každopádně díky chat za všechny vaše subs, resubs, donos, děkuji, že tady táhnete tadyhle ten stream, protože když já jsem každý den nudný, tak vy jste každý den velice humorní a díky tomu tady je tolik lidí. Je tomu tak, je to chat, jsem potáhený jak Forsen chatem. Takže díky boys, dobře se vychrápejte, buďte ready dneska na večer, vyspinkejte se do Zlatova a užijte si tady nějaký malý hostík a uvidíme se večer, boys. Díky moc a jako vždycky, pa.